Ahoj, přeju vám krásný den. Dneska je neděle a je konečně krásný počasí, abych mohla udělat vlog ze zahrady. Je teda docela rušno, nevím, jestli se něco děje na fotbalovém hřišti, že tady jezdí tolik aut, jezdí spousta motorkářů, chodí tady plno lidí, takže se omlouvám, pokud uslyšíte nějaký kraval v pozadí, ale já stejně asi do většiny videa potom přidám hudbu, protože se chystám přesazovat, sázet a celkově trošku vylepšovat. Už teď vím, že většinu toho dneska nestihnu, protože je tady spousta práce a já jsem ještě neměla letos nic moc čas dělat. Akorát jsem trošku ostříhala levandule, protože jeden den jsem šla tak jako vyhodit odpadky a šla jsem kolem těch levandulí a viděla jsem, že už celkově obrůstají a že jsem je neostříhala. Takže jsem jenom během chvilky to tam trošku postříhala, ty staré květy, ale mrzí mě, že jsem to neudělala dřív, protože ono už to začalo obrůstat jako hodně vysoko a už potom ty levandule nejsou hezký. Já je ráda stříhám úplně na kratoučko, jakoby na ježka, že potom to vypadá jak takový ježci a oni obrostou fakt strašně pěkně. Minule jsem je nechala právě delší, že jsem četla, že se nemá stříhat do starého dřeva a oni potom ty výhonky udělali víc od vrchu a už to bylo celý takový rozpláclý. Byli sice jako hodně košatý, ale ve výsledku se mě to nelíbilo, takže tam to nejspíš přesadím. Jeden den jsme byli teda v Hornbachu a v zahradnictví Brabec, kde jsem pokoupila, chtěla bych říct, plno věcí, ale ono toho zase nebylo tolik, protože tam se to sčítá snad ještě víc než v potravinách nebo v IKEA, tam prostě to skáče po stovkách. Ale koupila jsem sazenice jahod a nějaký květináče truhlíky, abych trošku vylepšila terasu. A příště se ještě chystám na borůvky, ale tam musím trošku pozkoumat odrůdy. Jinak teda u Brabce to měli strašně krásně vyzdobený jarně, takže jsem natáčela a vy se teďka můžete podívat, jak to tam vypadá.
Takže ono bylo docela těžký se rychle rozhodnout, co třeba zasadím do těch truhlíků a vůbec jaký ty truhlíky koupím. Protože ty ceny jsou naprosto šílené. Jako za velký plastový truhlík dát třeba 1200 a já bych potřebovala na ty jahody aspoň 3 ty truhlíky plus na borůvky. Takže přemýšlím, že to tady udělám z prken, který máme na zahradě. Já vám tady ukážu, co jsem pokoupila. IKEA mě naštvali, protože neměli mořidlo na dřevo a já jsem chtěla znovu přetřít moje židle se stolkem. Ale koupila jsem si aspoň tyhle krásné pracovní rukavice, protože oproti těm z Hornbachu si myslím, že jsou takový lepší, odolnější, když pracujete s hlínou. No a z IKEA mám ještě takovýhle terakotový květinač s miskou. Myslím, že stál 59 korun tady tenhle a tam budu teda přesazovat tu kytku, co mám doma, co ji říkám Mandragora. A chtěla jsem prostě, aby to bylo v tom stylu, jak jsou ty mandragory. Takže to bude v tomhle. Konečně je dneska tak teplo, že můžu i ty domácí kytky přesadit venku. Druhá kytka, kterou budu přesazovat, je dracena, takže na to jsem koupila u Brabce tenhle obal a nový vnitřek. A pak mám ještě jednu juku, která teda krásně roste, tak tam jsem koupila akorát větší vnitřek a tenhle obal už mám z minula. Potom jsem koupila u Brabce tenhle květináč. Tam jsem strašně dlouho vybírala, protože jsem se mohla klasicky rozhodnout nad barvou. Nakonec jsem zvolila tenhle, je to teda plast, ale ono to docela vypadá tak jako hliněný, jakoby z keramiky. A doma jsem se teda dívala, že je docela malej. Že jsem čekala, že bude větší, ale když ho dám k tomu sloupku na terasu, tak mi přijde strašně malinký. Chtěla jsem do toho nějaký takový jako rozkvetlý drobný kvítečka. Původně jsem tam chtěla na trám zavěsit ten květináč, ale poslední týdny je tady šílený nárazový vítr. Ale fakt strašný a já jsem se bála. Že to prostě bude strašně v tom vichru se kývat a bude to práskat po ten sloup a rozbije se to. Takže závěsný květinač jsem zamítla, že tam jenom něco postavím. Potom jsem koupila, teda v Hornbachu, takovéhle terakotový květináčky a ty budu mít doma na okno na bylinky. Protože jsem se rozhodla, že bych tam chtěla bylinky konečně, to už jsem se rozhodla teda dávno, ale nějak jsem se k tomu pořád nedostala. Vtipný je, že ten květináč stál 1,16 korun, ale mistička pod ten květináč stála 38 korun. Ona je teda nějaká taková jako poglazurovaná, asi aby tam se neusazoval ten vápník. Ale doma jsem potom zjistila, že mě to nevleze na poličko, takže jsem ještě přikoupila tyhle obyčejné menší mističky a uvidím, jestli to je teda na poličce nebo na okně. Z Hornbachu mám taky tyhle nůžky na levanduly. Jsou to Fiskars a bohužel jsem vybrala úplně špatně. Byly jedny z nejlevnějších, stály myslím, že 290 korun a mají tady tu pružinu. A nejenom, že teda jsou tupí jak poleno, ale jako když zrovna střihnou, tak docela dobrý. Ale strašně kloužou, pořád mě jakoby potom ta ruka klouže pryč. Uvidíme, jestli v těch rukavicích to bude lepší. Ale jsou jako, po druhý už bych je nekoupila. Měli ještě za 900, který byly jakoby nějaký easy něco. A oni mají takový systém, že fakt strašně lehoučce s nima můžete stříhat i tlustý větve. Tam se to nějak jakoby otáčí, není tam ta pružina. A mamka je má, já jsem si je párkrát půjčovala a i když říkala, že jsou starý už a tupý, tak stříhali líp než tyhle, bych řekla. Takže Fiskars ano, ale ne ten nejlevnější. Za mě. No a pak mám ještě jeden takovejhle truhlík na okno, je samozavlažovací a do něho teda jako absolutně nevím, co zasadím, protože na to okno nám vlastně vůbec nesvítí, jak tam máme teďka střížku, tak tam prostě je pořád
jako stín, no, takže nevím, co tam dám. Přemýšlela jsem, že tam třeba dám taky jahody do toho truhlíku, ale asi ne, no. Asi by to tam úplně nerostlo, takže buď nějaký kytky, nevím. Co jsem koupila na to pěstování? Takhle. U Bravce jsem koupila 20 sazenic jahod. Nejlepší na tom je, že já je nemám kam dát. Protože jsem měla vlastně v loni připravený 3 truhlíky, ale zjistila jsem, že do toho mě vleze tak 12 těch jahod možná, když moc. Když jsme kupovali, tak byly úplně takový jako malinký, jenom nic moc. Ještě jsem si říkala, to jsou chcípáčky za ty peníze. Ale bylo tam napsané, že se mají 14 dní nechat takhle v tom kontejnerku zakořenit pořádně a oni začali strašně jako obrůstat. Takže to vypadá moc dobře. A já na to asi budu muset vyrobit taky nějaký velký truhlík, kam to přesadím, protože se mi to nechce dávat přímo do hlíny na záhony. Co tady mám na sázení dát, tak jsou dýně. Ty zasadím určitě do klímku, aby rychleji vyrostly a potom přesadím až už nějakou větší sazeničku, aby mě to hnedka nesežrali slimáci a budu muset hodně, hodně dobře hlídat letos, aby ty dýně přežily, protože loni mě to dalo docela velkou práci a vyrostla jedna a byla jsem hodně naštvaná, na focení to fakt nebylo. Potom, co mám domů na to okno, jako ty bylinky, tak se dívám, máta, protože mát mají děti rádi do pití, do vody s citronem a tak je to fajn třeba na ozdobu něčeho. Potom petržel, ta je taky dobrá do polívky samozřejmě a tak, na ozdobu nepoužíváme, ale myslím si, že se to hodí. A potom samozřejmě pažitka na chleba s vajíčkem na tvrdo, nebo na co dáváme pažitku, na chleba s pomazánkovým máslem, cokoliv. Pak tady mám rajčátka, sherry. Tohle je hodně dobrá odrůda. A ty teda sázím u mamky na zahradě, vždycky mi tam nechá kousek místa a tam si dávám ty rajčata. Letos mě slíbila zase 10 sazenic, a já teda možná ještě přisadím tady tohle. Tak uvidím, jestli z toho něco vyroste, protože v loni jsem dostala rostlinky jahod a nebyla jsem schopná je přisadit. Já jsem je teda rozsadila po jednom a potom mě všechny uschly a minulý týden jsem je vyhazovala z terasy. Byly tam celou zimu. Potom jsem koupila tady tu lobelku a tu jsem právě počítala, že bych zasadila do toho truhlíku na okno anebo do tady toho velkého květináče a ono to vždycky hrozně tak jako pěkně obroste a vypadá to fakt krásně. Takže to vyzkouším asi do toho květináče a budu doufat, že to bude hezký. A potom, co jsem ještě takhle koupila, tak je takováhle jakoby suchá tráva. Potom je tady nějaký limonka a smílek. Všechno je to k sušení. A já si pamatuju, že tohle jsme měli, když jsem byla malá, nějaký ty, říkala jsem tomu, slaměnky. A že se to vždycky usušilo a je to super na dekorace i jako na focení. Takže to jsem si říkala, že prostě někam vysadím a uvidím, co z toho vyroste. A pokud to nepotřebuje přímý slunko, tak bych to možná dala do toho truhlíku. Takže tyhle 3 kytky jsou na přesazení. Tady už obrůstají nějaký levandule. Tahle teda nic moc. Tahle se bude muset vyměnit úplně. A tahle taky. No a tahle taky. Tyhle jsem ostříhala. Tady zase vyrostly tulipány, i když jsem myslela, že jsem vyházela všechny cibulky. No a tady to chce vyplavit. A sakura, to je prostě královna naší zahrady tohle. Tady máme takhle ještě jednu.
tu máme asi 2 nebo 3 roky, ale teď už asi uděláme ten kůl, protože ona už docela zesílala a nelíbí se mě tam ten kůl. Navíc ona je trošku prohlá, takže nevím, jestli to nějak netáhne. Tahle sakura je stará asi 12 let, nebo víc teda, ale my máme 12 let. A letos je úplně nejkrásnější, co kdy kvetla, protože je teplo a ona často pomrzla ty květy a zhnědly, ale letos je to prostě nádhera. A tady máme ještě 3. sakuru a ta roste taky moc pěkně a je stará jako ta první, protože jsme měli jednu a potom jsme 2 dokupovali. Takže jsem zjistila, že substrát, co mám, je na výsev a množení a navíc ho mám takhle strašně málo. Takže ty kytky asi přeskupovat nebudu a jen zasadím ty rajčata, dýně a ty bylinky. To a navíc tenhle vnitřní květináč mě opravdu do toho obalu nevleze. Takže super. Takže buď větší obal, asi větší obal budu muset koupit. Ach jo. Takže mě to nedalo a já jsem se podívala ještě jednou do zahradního domečku a našla jsem zbytek substrátu na kytky. Já jsem věděla, že mě ho někdo kupoval a že tam bude. Takže přesadím všecko, co bude. Dobrý rým. Thank you.
ukázalo, že jsem absolutně nepřipravená. Došlo mně, že ty květináče bych měla nějak popsat, ale já jsem tam nechtěla dávat žádný takový ty cedulky, nebo aspoň tam neměly žádný, co by se mi líbily. Takže jsem si zatím utrhla takhle kousek toho sáčku a dala jsem to pod to, abych věděla, co ve kterém květináči je. A přemýšlím, že to buď popíšu akrylovým fixem přímo na ten květináč, anebo že nějaké cedulky potom seženu a zapíchnu to do toho. Ono by se to samozřejmě poznalo, až to vyroste, ale uvidím, no. Něco s tím vymyslím. Potom jsem teda zasadila tady ty rajčátka. To je spíš jenom takový pokus, protože já nemám žádný kelímky. Ani jsem je neplánovala sázet. Našla jsem je náhodně v šuplíku, že už jsem je kupovala asi v loni. A tak jsem si řekla, že jenom to zkusím takhle do toho plata a jak tam vyroste malá rostlinka, tak to přerýpnu celý do nějakého kelímku od jogurtu, do té doby snad nazbírám. A tady jsem teda dala 6 těch dýňových semínek a tam jak vyroste ta rostlinka, tak to dám celý takhle do země. A budu to hlídat, protože minulý rok mě hraboš snědl celou tu rostlinku té dýně. Zůstalo tam jenom tolik, takovýhle okousaný stonek a celý zbytek s těma listama byl pryč a u toho díra v zemi, takže to mě docela naštvalo. No a teď teda, když jsem našla ještě tu hlínu na ty kytky, tak přesadím ty domácí. Zasadila, co se dalo, co se nedalo, tak zasadím ještě příště. A chtěla jsem vám doporučit, když takhle pracujete na zahradě a ať už používáte nebo nepoužíváte rukavice, tak potom ty ruce jsou většinou takový jako drsný a někdy špinavý od té hlíny. A já používám ráda tady ten kávový peeling od Purity Vision.
A je to vlastně mletá káva a obsahuje to různý oleje. Takže nejenom, že to ty ruce pěkně vyčistí od hlíny a od špíny, ale zároveň je zanechá i takový hebký díky tomu kokosovému oleji, arganovému oleji. A já nevím, co všechno v tom je, ale je to super. Takže po práci na zahradě doporučuji. No a to už bude z tohohle videa všechno. Mě čeká ještě vyrábění truhlíku na ty jahody, protože ty by se měly příští týden přesadit. Potom budu ještě řešit tady terasu a něco by se mělo udělat s trávníkem, protože ten už dost vyrostl a není prohrabaný, je tam plno mechu, začíná tam vyrůstat hodně bodláků, takže s tím taky budu muset něco udělat, než se to rozmnoží po celé zahradě. Já vám děkuji za zhlédnutí, budu ráda, když dáte like, když si přihlásíte odběr a budu se těšit někdy příště u dalšího videa.